Již v sedmém pokračování skupiny B extraligy mladšího dorostu přivítali domácí Horelové tým z Jindřichova Hradce. Horelové jsou tím na ve druhé polovině tabulky, tady máme i trenérské duo bednářů a brankářů, je také připraven, takže můžeme začít. Olim se ničeho nezalekl a o tuberu zavřel Horaly v jejich třetině, nicméně ty se dokázali vymanit. A tady je rychlý protiútok, když Uhlíř, Sedláček a Milan Čertík trefuje přesně do protipohybu a do vzdálenějšího rohu gólmana Jindřichova Hradce. Velikánská radost a DJ Lucifer se uvedl pěknou střelou, přesnou, ale byl to práce celé pětky. Podívejte se na nádhernou střelu přesnou, gólman byl naprosto bez šance. Tady další rána, dorážka, ale gólman Hradce si poradil a udržel tentokrát pouze těsný stav. Tady další šance, příležitosti, ale gólman opět drží svůj tým a vidíte, že dostal pochvalu i od Ondry Veselého. Tady jedna z mála, Jindřichův Hradec za celý zápas vypadal pouze pětkrát, ale s tím opravdu nemohl mít Radim Dudla problémy, starosti mohl mít až teď, ale obrana se naštěstí vrátila včas. A tak se radoval Honza Uhlíř, Ondřej Veselý, když v samostatném úniku povedenou kličkou Blafákem zvýšil na 2-0 pro svůj tým. A opět velikánská radost, včetně trenéra, popláceli si všichni a bylo veselo. Tady Ondra Veselý krásně vidíte backendem ke vzdálenější tyči opět. Je další šance, Filip Sedláček, ale golman tentokrát výborný, zabránil se tomu skórování. Další dorážka, ale stále nic, tady Pavšil Hansi se žádal o střelu, ale opět nic nedostalý. Ale pozor, ještě Uhlíř z otočky a je to 3-0, vážení přátelé. Kapitán Honza Uhlíř, když už se zdálo, že už je to dávno zahrané, už se nic nestane, tak Honza Uhlíř se krásně obtočil a trefil opět přesně mimo dosah golmana. Tady Šilhán pálí, golman si teprve poradil a pak si na míčku smlsnul jako na malině. Další pokus Šilhána, Alexej Marčenko vypál po druhé a zas nic. Tady krásně, ale podívejte se, 4-0. Uhlíř našel ideálně před brankou stojícího Filipa Sedláčka, který stál na hraně brankoviště. Krásně nenechal se odtlačit a mezi betony golmana zvýšil již na 4-0. Horelové měli policejní zápas pod kontrolou, měli velikánskou střeleckou převodu, nakonec vyhráli 5-0.